Vážený pane hejtmane, dámy a pánové, chtěl bych především poděkovat panu hejtmanovi osobně i jeho týmu za skvělou organizaci mé návštěvy Plzeňského kraje. A protože pan hejtman téměř vše o této návštěvě řekl, dovolte mi, abych se na okamžik vrátil ke své návštěvě Spojených států. Samozřejmě mě jako každého politika potěšilo, když při průběhu i na konci mého projevu tleskalo 16 000 Američanů ve stoje. Byl jsem rád, že jsem zaznamenal příznivou reakci i v americkém tisku, například ve Washington Post. Na druhé straně musím přiznat, že jsem v Americe neřekl téměř nic jiného, než co jsem říkal při své nedávné přednášce na obdobné pražské konferenci. Že nám hrozí nebezpečí radikálního islámského terorismu, že proti tomuto terorismu nemůžeme bojovat unilaterálními akcemi a plošnou okupací území, jako byla například americká okupace Iráku, ale akcemi pod záštitou Rady bezpečnosti OSN a akcemi, které budou využívat soudobé zbrojní techniky a eliminovat jednotlivé teroristické základny. Jenom jsem si povzdych při čtení jednoho komentáře, že Jiří Pehe, který podle mého názoru píše jako komentátor o všem, aniž by čemukoliv rozuměl, nekonzultoval s redaktory deníku Washington Post své názory na americkou zahraniční politiku. Nepochybuji, že kdyby tak učinil, jistě by je významně ovlivnil. No a závěrem bych vás chtěl upozornit na jednu akci, na kterou se velice těším. 15. března budu vítat společně s ministrem vnitra Milanem Chomancem, chcete-li volyňské Čechy, ale já bych použil výrazu ukrajinské Čechy, kteří budou repatriováni do České republiky. Chtěl bych v této souvislosti vysoce ocenit iniciativu ministra Chovance, kterému jsem předal všechny potřebné materiály, zatímco náš velvyslanec v Kyjevě tvrdil, že o repatriaci žádají všeho všude 4 rodiny, tak na letišti přistane zhruba 150 ukrajinských Čechů, což má-li pan velvyslanec pravdu, znamená, že každá rodina ukrajinského Čecha je v průměru 40členná. A jsem rád, že se podařilo překonat původní pochybnosti o smyslu této repatriace. A ještě jednou bych chtěl za to panu ministru vnitra poděkovat. No a co se týče návštěvy Plzeňského kraje, říkal jsem už minule, neznám politika, kterého by těšili poloprázdné sály, a znám politiky bez ohledu na stranickou příslušnost, kteří jsou rádi, když si lidé přijdou poslechnout jejich názory. A já samozřejmě mezi takové politiky také patřím. Děkuji panu prezidentovi. Dámy a pánové, nyní prostor pro vaše dotazy, prosím. Ano.
Tam. Láďa Pikert, televize Prima, dobrý den, pane prezidente. Já jsem se chtěl zeptat, jak hodnotíte tu poměrně velkou absenci během těch tří dnů jakýkoliv červených karet, vzpomínali mi ty čtyři v těch domažděcích a těch protestů. Berete to jako nějaké vyjádření vašich sympatií, anebo to může být třeba i způsobeno tím, že Plzeňský kraj nemá žádné velké problémy a ty lidi tady nic netrápí a nemají potřebu to ventilovat tímhle způsobem? Děkuju. Já mám dojem, že červené karty nejsou vyjádřením protestů proti problémům jakéhokoliv, tedy i Plzeňského kraje, ale že mají, nebo spíše měli, jiný význam. Chcete-li znát moji osobní explanaci postupného ubývání červených karet, a zdůrazňuji, že je to osobní hypotéza, tak si myslím, že organizátorům došly peníze. Děkuji, poprosím další dotaz. Dobrý den, Soňa Vachová, zpravodajství televize Nova. Pane prezidente, chtěla jsem se zeptat, jak byste zhodnotil svůj druhý rok ve funkci prezidenta? Víme, že to v neděli bude vlastně 2 roky. Popřípadě, jestli něčeho litujete a jestli plánujete nějakou oslavu? No tak dověděl jsem se nedávno, že se plánuje jakási manifestace na moji podporu na Hradčanském náměstí. Oslavu plánuji stejnou jako minulý rok, to znamená pozvání těch, kdo mě podporovali, do Španělského sálu, kde jim zahraje hudba Hradní stráže. Pokud jde o to, zda něčeho lituji, odpovím vám samozřejmě slovy Edith Piaf, nelituji ničeho. A to nikoli proto, že bych se ničeho chybného nedopustil, ale proto, že život je naplněn směsí úspěchů a neúspěchů a právě v tom je jeho skutečná krása. A konečně, když hodnotím 2 roky své práce, to nejsou jenom návštěvy krajů, to jsou ne desítky, ale stovky setkání na Hradě. A drtivá většina těchto setkání má přímo nebo nepřímo ekonomický podtext. Myslím si, že prezident je zde od toho, aby pomáhal v rámci svých kompetencí rozvoji české ekonomiky. Děkuji, poprosím další dotaz. Lukáš Malota, Český rozhlas. Dobrý den, pane prezidente. Pan hejtman vás po celou dobu vaší návštěvy chválil za to, jak jste pracovitý, jak jezdíte do regionu, posloucháte, jaké mají lidé problémy. Tady v Plzeňském kraji těch problémů je také celá řada. A sám pan hejtman před chvilkou řekl, že jste mu uložil několik úkolů. Tak bych chtěl slyšet, jaké konkrétní úkoly, v jakých oblastech jste mu uložil a jak dohlédnete na to, třeba příští rok, pokud přijdete opět na návštěvu, že ty úkoly byly splněny? Pane redaktore, na tuto otázku by měl odpovědět pan hejtman, ale já bych předeslal, že prezident nemá právo ukládat žádné úkoly hejtmanům. Byla to přátelská prosba a o přátelských prosbách se mluví až tehdy, až byly splněny. Takže vyčkejte, za rok budu v Plzeňském kraji opět a pan hejtman velmi rád řekne, které moje přátelské prosby byly splněny. Děkuji, prosím, další dotaz. Zdeněk Kolnářík, Česká televize. Pane prezidente, jak vidíte nebo jak hodnotíte zakonzervování stavby spalovny odpadu v Chotíkově tady v Plzeňském kraji? Stavba je téměř hotová a rozhodnutím soudu byla ta stavba zastavena. Tak samozřejmě s rozhodnutím soudu můžeme souhlasit nebo nesouhlasit, využít možnosti odvolání, kasečních stížností a podobně. Nicméně nová technologie spaloven je daleko modernější, než byla třeba technologie spalovny v Malešicích v Praze, kde přitom, pokud vím, v Praze tato spalovna téměř nikomu nevadí. No a vidím to podobně, jako je ten hnědý šumavský národní park,
jenom jako další schválnost zelených aktivistů, kterým nikdy příliš nevadily černé skládky, natož aby se sebrali a šli místo nejrůznějších protestů ty černé skládky odstraňovat. A pevně doufám, že nakonec rozhodne zdravý selský rozum a že ta spalovna bude dostavěna, protože jinak by investice do ní vložené samozřejmě propadly. Spalovna se jen velmi obtížně dá transformovat na jiný typ stavby. Děkuji. Prosím, další dotaz. Dobrý den, pane prezidente, Radim Panenka, Parlamentní listy. Já bych se na vás obrátil s jednou otázkou a pod otázkou. Generální ředitel České televize Petr Dvořák nedávno odmítl názory, že by se neměly platit koncesionářské poplatky a naopak řekl nebo vyjádřil přesvědčení, že by tyto poplatky měly platit i lidé nebo domácnosti, které nevlastní televizi. Tak mě by zajímal váš názor na to a k tomu podotázka, která se týká, řekl bych, stoupajícího nesouhlasu nebo kritiky zpravodajství České televize a to v různých souvislostech z řad občanů nebo i některých politiků. A zajímalo by mě, zda si myslíte, jestli se z toho to může v budoucnu stát třeba i nějaké volební téma. Děkuji. Tak já jsem zejména při své předchozí návštěvě Královéhradeckého kraje dostal celou řadu dotazů nebo připomínek týkajících se údajné neobjektivity České televize a zejména jejího zpravodajství. Řekl jsem, že pokud se jim toto zpravodajství nelíbí, že vím tehdy o dvou senátorech, jednom pravicovém a jednom levicovém, kteří připravují zákon o zrušení koncesionářských poplatků. Mezitím, jak jsem byl informován, je už těch senátorů zhruba 15. Můj osobní názor zní, že Česká televize bohužel neplní svoji veřejně právní funkci a stává se nejenom komerční televizí, ale dokonce špatnou komerční televizí. Já jsem s velkým zaujetím kdysi sledoval programy ČT2, zejména dokumentární programy, a velmi lituji, co se v poslední době s ČT2 děje. No a aby tedy byla stejná startovací čára mezi jednotlivými televizními stanicemi, pak onen návrh na zrušení koncesionářských poplatků považuji za docela rozumný. Česká televize by neměla být hlásnou troubou jakékoliv politické strany, například TOP 09, a měla by přinášet objektivní a vyvážené zpravodajství, což podle názoru většiny lidí nečiní. Z těch variant zrušení koncesionářských poplatků se mně nejvíce líbí takzvaný asignační model. To znamená, aby to nebylo chápáno jako nové populistické gesto, zrušíme 30-korunové zdravotní poplatky a zrušíme dohromady 180 korun za rozhlas a televizi, tak ten asignační model znamená, že komu se pořady České televize nelíbí a nechce platit koncesionářské poplatky, nechť tuto částku odevzdá na veřejně prospěšné účely, ať už v oblasti zdravotnictví, školství, sociální péče a podobně. Děkuji. Prosím, další dotaz.
Jaroslav Menzel, svobodný internetový vysílač Plzeň. Pane prezidente, vy jste zmínil tu svoji návštěvu v Americe. My máme v Americe už řadu posluchačů a reakce na vaši návštěvu nebyla až tak zase příjemná a dokonce jsme dostali pověření, abychom se vás zeptali, jestli jste si nevšiml při té vaší návštěvě, kdo skutečně vládne Americe. To už není prezident Obama, je to úplně někdo jiný a vy jste tam s ním byl pohromadě. Mm-hmm. To je vše. No tak máte-li na mysli izraelského premiéra Netanyahua, tak vás mohu ujistit, že ten opravdu nevládne Americe, že ten vládne Izraeli. Děkuji panu prezidentovi. Zeptám se, jestli ještě nějaký další dotaz. Dobrý den, Jana Kosová, Český rozhlas. Jestli chtěla bych poprosit, pane prezidente, jestli byste ještě mohl tak celkově zhodnotit vaši návštěvu Plzeňského kraje a třeba říct, v čem je Plzeňský kraj specifický oproti jiným krajům, v čem se třeba ta návštěva liší. Mm-hmm. Tak Plzeňský kraj lze hodnotit jako nejúspěšnější kraj České republiky. Má dobře fungující koalici, nemá na krku skandály, ať je to Blanka, ať je to Opencard. Má daleko nižší nezaměstnanost, než je průměrná nezaměstnanost v České republice. A má, na rozdíl od ostatních krajů, které vedle nezaměstnanosti trpí také nerozvinutou dopravní sítí, jednu výhodu, že je tady přece jenom ta páteřní a dobře fungující dálnice D5. A já si samozřejmě uvědomuji, že to je určitý bonus pro zahraniční investory. Takže poučení, které z toho vyplývá, a já už jsem to řekl mnohokrát, jestliže na fondu dopravní infrastruktury máme více než 90 miliard korun, a jestliže jsme přesto v poslední době nedokázali vystavět jeden jediný kilometr dálnice. A vzpomeňte si, že D5 se stavěla relativně rychle. No tak je něco schnilého ve státě dánském, minimálně v rezortu dopravy, kde se za posledních 6 let vyměnilo 10 ministrů. Dámy a pánové, není žádný další dotaz. Ještě jednou Česká televize. Pane prezidente, příští týden se koná sjezd ČSSD. Očekáváte něco od tohoto sjezdu, nebo co očekáváte od sjezdu, který se koná příští týden? Tak od sjezdu ČSSD by měli něco očekávat především členové ČSSD. A jak víte, já jsem opustil sociální demokracii v roce 2007, protože jsem nesouhlasil s politikou tehdejšího předsedy Jiřího Paroubka. No, chci samozřejmě popřát všem, kdo budou zvoleni, ať už to bude kdokoliv, hodně úspěchů v jejich práci, protože ti, kdo jsou neúspěšní, škodí nejenom své vlastní straně, ale jejím prostřednictvím škodí celé České republice. Poslední dotaz. Mirka Tvorová, pozici. Dobrá odpoledne, pane prezidente. Chystáte se v květnu přijet do Plzně na slavnosti svobody? Zmínil jste, že vzpomínáte na rok 1990, když jste tady v Plzni byl s Václavem Havlem, tak jestli chystáte se přijet znovu? Nemohu to vyloučit, ale v této chvíli můj program na květen ještě není definitivně uzavřen. Ale máte pravdu, vzpomínám stále na 5. květen 1990 a právě proto, že to byly první slavnosti svobody, kde se netvrdilo, že Plzeň osvobodila Rudá armáda převlečená do amerických uniform. I to byla jedna z interpretací,
tak si myslím, že bylo dobré být u toho zejména tehdy, když to bylo poprvé. Děkuji panu prezidentovi, děkuji panu hejtmanovi, děkuji vám, dámy a pánové, za účast na této tiskové konferenci. Naschledanou a hezký víkend.